zdá se mi, že jako vidíš endgame, který jako je výrazně jako dál, než, než jako prezentuješ. Jo. Udíká ti ten fucking point a to je, že nikdo nechce hrát ve 4 na takovém velkým malým displeji. Pravděpodobně, no. protože to v pohybu ještě nefunguje. to, to se taky okoubáme. Pojďme na DLSS-ko, respektive na mobilní DLSS Takovou jako kratší novinku a tím, jak už vlastně jako do světa upscalingu, samozřejmě jako nejdřív vstoupila Nvidia, dále potom AMD z FSR, potom ještě vlastně Intel z XSS, který ani si nejsem pořádně jistý, vkolika jako hra... Co je? XSS. zní dobře, ne? XSS. Tak teď tyhle vody chce rozbourat ještě kvalkom s jejich technologií, kterou mají pojmenovanou, myslím, Game Super Resolution, takže asi se trošku inspirovali u AMDčka. V tomhle to je jako zajímavý, že asi jako tušíte, že Qualcomm běžně nedělá grafické karty na druhou stranu, to, co oni dělají, a tak a jsou čipy, které používáme v mobilech téměř. Úplně... Ačkej, no dělají grafické karty. Všichni, no právě, že to jsou APUčka, které no. mají vlastně v rámci jako systému on chip úplně všechno pohromadě. A vzhledem k tomu, jak často se teď na mobilních zařízeních hraje, tak ono vlastně i dává celkem smysl že i a na těch jako přenosných zařízeních se budou podobné technologie používat. Tady vám dávám na ukázku jako porovnání teda v rámci jako toho jejich upscalingu, jak hezky funguje 1080p obrázek s forksky upscalovaným, což tím obrázkem jako stejně jako nemůžete po, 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 podle Je to mě, hustý, jako, úplně... podle mě naprosto vidíte, že to nalevo mm -hmm. je nativní obrázek a napravo to upskalovaný. Je to, upscalovaný. Je to upscalovaný. Ty ty rozdíly, bychom rádi vykrouškovali. jo. A... Otázka je, proč si neudělal jenom přejezd? Mohli jsme udělat jako dvě obrazovky a udělat na PowerPointu jenom přejezd doleva doprava, aby to bylo vidět. Mocno. protože ono to by bylo vidět. Lidi, ono to hej, vidět hej. je. Uh, já vím, že si, gelu si dělá srandu, ale když se podíváte, můžete se zaměřit na přilbu. Když se podíváte na přilbu mm. a podíváte se na uh, proti proti tý tmavý časy, takže úplně vrchol ty přilby, tak můžete vidět, že je dost ostřejší na té pravé straně. Což mimochodem je upscaler věc, která má i FSR a mm. i DLSS, má jako takový to přeostřování. že mm. jako častokrát se dělá to, že to AI by domýšlí hrohy, kde jako být, ale snaží se je jako vyčistit a vylepšit. A ono to jako má tendenci dělat z toho obrazu to možná o víc vidíš u, u tý té modré blbosti, kam to strká. Že? Mm -hmm. A tam já jsem spíš tím jako narážel na to, že oni vlastně ještě sami nevydali nějaký video, kde by to bylo hezky vidět jako v pohybu, jak dobře jim to funguje. Pravděpodobně, a... protože to v pohybu ještě nefunguje. To, to se taky jako mm -hmm. Nicméně je pěkný, že na tom pracují a oni se hlavně chtějí zaměřit nejenom vlastně jako na to, aby právě dokázali jako to upscalovat na ty vyšší rozlišení a dotáhnout tím jako FPSK a mít je na max, ale kvalkomu v mnoha Vlastně jde spíš o to úsporné používání technologií, takže uh, i vlastně aby bylo možné třeba snížit nějaký jakoby, ty FPS, snížit nároky a snížit uh, vlastně nápor na baterie jako takovou. Což vlastně jako u mobilních zařízení, v tomhle z tom ohledu, když to opravdu třeba nepo nepotřebuješ, budeš to vypočítávat za 720p, bude ti to stačit kapnout někde na 60 FPS a správně to jakoby, odřežeš, tak prostě ty nároky jakoby, na baterii a ten battery drain bude výrazně menší. Myslím, že jste nepochopili, a včetně Girlu, jste nepochopili pravý význam této tý funkce. To, že to je Snapdragon a Snapdragon jako čipy se používají hlavně v mobilních zařízeních, není úplně uh, to, kam Snapdragon v následujících uh, letech chtějí jako, jít. Hmm. Oni se chtějí stát plnohodnotnou konkurencí pro Intel a AMD, což mimo jiné znamená, že oni sice nepůjdou do PC trhu, oni nepůjdou konkurovat v tomhle ohledu, protože hmm. je ARM, oni jsou jako blízko architektuře hmm. ARMový, tak vlastně uh, kompilace a ty věci nejsou úplně probívářené stále na ten army úplně nejlepší, ale zlepšuje se to. Tím chci říct, že jako do budoucna se může stát, že architektura Intelu i AMD možná Ar ARM bude budoucnost. Nevíme přesně, ono se to říkalo několikrát, ale. Tak to spíš o to, kde teda vidíš, jako by ten endgame vlastně jako použití tohohle z toho upscalingu, Máme tady... Když ne na mobilech. No, zaprvé ta funkce je hmm. připravená samozřejmě pro elite gaming, což hmm. pro je, je prostě funkce, kterou chtějí poskytovat jako konkurenceschopnost proti ostatním čipům, které jsou na trhu, pro různý majitele zařízení. Dokážu si představit, že tuhle tu věc by teoreticky mohl využít například Valve pro další edici Steam Decku, kdy Steam Deck může mít render, render ne hmm. od AMDčka, ale od Snapdragonu. Hmm. A protože se jedná vlastně o variantu, kterou, kterou vývojáři, protože pro Androidy vlastně častokrát právě ta hmm. mobilní technologie má připravený SDKčka, hmm. tak si dokážu představit, že vypublikovat hru, která, nebo aktualizovat ji na to, aby, aby ti podporovala tohleto APUčko, nemusí být vůbec náročné, obzvlášť, když se ti zajistí, že ta kvalita toho obrazu bude fakt hezká. A teď řekneš, proč? Já jako v tom ohledu věřit jako tomu, že třeba Steam Deck nebo Valve by mohl být jako další část, která by tohle jako protlačila a že by třeba v rámci jako nějakého Steam Decku 2.0 vsadili na uh, Snapdragon, který vlastně jako nemá žádnou jako diskrétní grafiku a dost možná může mít horší problémy jako s performancem a co, o, ohledně jako těch PC her a co jako si myslíš že má jako Steam Steam nebo nebo a, a ten ROG ELI v sobě hmm. to je všechno jedno, jeden chip No to jasně. nejsou oddělený jako To určitě jsou, jenom říkám, že myslím si, že právě třeba oni nebudou mít dobrý drivery pro DirectX na počítače, aby fungovaly. Otázkou lidé. času, pokud víme, jak Snapdragon má v nabídce i podporu pro, jakoby pro x86. Jakože ono to jde? Jo, jako... to jde, jenom si myslím, že to ještě jako nemají venku. Jo, jestli, tohle taky a nemají a, venku. A, a, že právě jenom proto říkám, že zdá se mi, že jako vidíš endgame, který jako je výrazně jako dál, než, než jako prezentuješ. Jo? Já si ja, hlavně myslím, že Star Dragon, když se podíváš na jejich křivku hmm. výkonu, tak Snapdragon Dragon za poslední čtyři roky jako v s čem překonal právě okay. a, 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 mobilní APUčka, které jsou od AMDčka. Hmm. A to jsou velmi populární. A si, že prostě teď hmm. hromada zařízení, které jsou přenosné, nebo handheldy, hmm. jako kdyby spoléhají momentálně na AMDčko, a, hmm. tak dost pravděpodobně, proč by nemohl přijít do hry Star Dragon, který řekne, hele, za polovic té ceny můžete mít trojnásobek výkonu. A hmm. ještě tam máte abs který je integrovaný, mimochodem i nechcete jít s Nvidia, že jo, protože NVIDIA je drahá, to víme, hmm. ty, ty, ty licenční podmínky od NVIDIA jsou blázně, oni prostě open source jít nechtějí, dobře, hmm. to je NVIDIA voj, ale to je důvod, proč mimochodem třeba Steam Deck nemá NVIDIA, že jo? prostě nevím proč, je to škoda. Ale, tak hle. já nevím, jestli NVIDIA tyhle jako malý čipy ve velkém dělá. Ano, to. dělá, protože mají notebooky, oni jako, hmm. jl... oni právě dělají, dokonce víme, že novej uh, Switch který hmm. ještě není jako oznámený, tak má tu novou generaci uh, vlastně hmm. rtx v sobě, která je mimo jiné uh, má upscaler. To znamená, hmm. že nový Nintendo Switch 100% 4K 60 hmm. budou mít jako target, tedy upscalovaný 4K. -čko. A teď tím chci jenom říct, že vlastně, a teď proč to potřebuješ na tom malém displeji? To uniká ti ten fucking point a to je, že nikdo nechce hrát ve 4K na takovém malým displeji. Mm -hmm. To je do toho, když to vezmeš, zasadíš do doku a máš to právě, oni se chtějí dostat do, uh, do konzolového trhu. Mm -hmm. AMD se tam snaží dostat, je tam díky. Xboxu i díky Playstationu, ale nemají vlastní zařízení, že jo, ale můžou jakoby sorsovat teďko, když máš příchod těch uh, zařízení jako Ioneo, hmm. nebo prostě, jasně, ROG LI, nebo budeš mít prostě Steam Deck, hmm. tak to jsou všechno jako, přeci ty firmy se snaží dostat ty čipy hlavně k těm vendorům. Hmm. No, ty si prostě, když navrhuješ takovýhle zařízení, když si budeš chtít udělat vlastní GELU, GELU-LI uh, GELU nebo GELU-D, GELU D, ne, tak koho, komu zavoláš? Mě spíš jako, jako, jako? Jenom překvapuje jako to, že tam rozporuješ jako to, že hlavní jako účel jako technologie je v tom, že to může jako šetřit uh, baterie a šetřit tyhle náklady. To je přesně jako věc, kterou i v těch handheldech použiješ. Jo, ale to já nerozporuju. Tak co jsi mi teda rozporoval? Já jsem ti. Já říkal, říkal, že jsem právě jako spolu s dalšími lidmi něco těžce nepochopil, já nevím, co teda. Že to není, Že to primárně tohle nedělají pro mobilní zařízení, že to není pro mobily, protože četu se psalo, že, že to bylo jako, že to že jako, k čemu mi to je na mobilech, tahle ta věc. Hmm. A já se snažím říct oh, to není okay. pro mobily. <laughs> ano, benefitovat z toho mobily budou, protože ano, najednou můžete mít jako lepší obraz z menšího rozlišení a jak ty říkáš, ušetříš hmm. baterii. Dost pravděpodobně můžeš upscalovat ze 720p na 1080p hmm. display a nemusíš no, teda osprého. rendrovat ve velkém. Rozlišení to může být úspora i FPS, jako na tom mobilu. Jistě, pokud se bavíme o mobilním hraní, konkrétně jako na mobilech, tak fajn. Já se bavím o mobilních handheldech, který jako tyhle ty čipy 100% budou používat taky. Ten Snapdragon tam 100% nějakým způsobem jinak by to nedělali. Ty pak prostě vezmeš, zadáš do doku a budeš mít prostě na 4K televizi budeš mít krásný obraz, ačkoliv to 4K není. Ta ta pointa, to je asi to hlavní, co. Myslím si, že je důvod, proč to dělají. Okay, to je pro mě důvod, proč to dělají. Proč hmm. to upscalujou do 4 k Jinak to nemá podle mě, tohle nemá smysl pro mobily. Nebo takhle, nemám pravdu, pojďte se hádat. Ne, tam spíš jako v tomhle tom přijde jako překvapivý, jako že bychom opravdu teď jako šli kupovat jako nový jako grafický jako karty na, na, na plno. Když to si říkám, že pojistit ten trh, kdy třeba mnohdy na tom mobilu už nutně nemusíš hrát jako by ty uh, hry. Že, neřekl bych, že mnohdy jako potřebuješ prostě úplně brutální výkon na telefonu a že nestává se tak jako často, že si řekneš, že se ti hra jako dneska seká na, na, mobilu kvůli tomu, že tam máš jako špatný APU nebo nevím, mně se to moc nestává, ale je fakt, že nehrajou tam ty nejnáročnější 3D hry. No ale lidi, 3D by, hry, lidi jo. by se s tebou hádali, no. Já co jsem hmm. koukal, jednou jsem se dostal do nějaký diskuze mezi hmm. fakt hardcore mobilníma hráčema. Kolik měli řeši, FPS. -ek. Jo, řeší i benchmarky. Oni okay. mají svoje 3D marky a takovéhle věci. Je Kámo, tam, to je králičí nora, do který nechceš lézt. to prostě je většinou jako v randkách a že si fakt jako všímám toho a že ten mobil jde podle toho, jako kolik jako té operační paměti tam, tam má. No. Je to, je to, masakr, jakože jo, ale to třeba hmm. ten Android se takhle chová. Ale třeba víme, já, že... já jsem si právě jako říkal, že oni bude, bude super, když dokážou udělat vlastně jako by sice nabušenější čip, který se ale třeba bude vlastně jako méně používat a že v rámci jako i generace jako čipů tam budou vlastně jako nejvíc tlačit na tuhle jako efektivitu a že ano, můžeš se potom jako honosit jako tím, že si lípneš prostě nálepku na telefon, že máš 4K display, uh, což ti normálně je relativně jako k ničemu, ale s podobnou technologií to aspoň jako budeš schopný udělat tak, aby ti Žil, jako díl než 20 minut bez kabelů. No. Já si jenom hlavně myslím, že opravdu hmm. tady uh, největší, největší uh, největší hodnota těla těch zařízení, je, když jsou oddělený. Hmm. Což nevím, jestli budu jediný, kdo tak cítí, ale prostě já na svém mobilu, který hmm. mám celý den v ruce, nebo jako že s ním pracuju, nechci rozehrávat žádný velký hry nebo něco jako hrát, jako dlouhodobého nebo velkého, hmm. ale na stejném hardwareu ale dedikovaným zařízení, klidně rozehraju nějaký věci a hraju si je, takže vlastně mm -hmm. je to jako možná i mentální můj problém, že jsou hráči, mm. kteří hrajou Fortnite věci telefonují a dělají si věci všechno na jednom malinkým prostě mobilu, klidně, go for it. Ale já to prostě mám rád jako tak jako rozdělený a to je i důvod, proč si myslím, mm -hmm. že ty, víš, ty firmy to tak dělají, že se jako snaží. Že každá hra má svůj platformu. <laughs> jako, no každá věc má svůj platformu, že jo. No takže vlastně. prostě já, já na tom svém mobilu prostě mám rozehraných pár her, jsou to všechno takový ty výtahovky. Jako, odklikáš si věci, dáš další a jdeš dál. <laughs> nebo, nebo nějakou puzzle hru, vyřešíš a jdeš dál. Ale hmm. prostě na Steam Decku mám rozehraný třeba Disco Elysium. No, tak ty kráso, to takové na mobilu. Kdybych měl na mobilu Disco Elysium, asi, asi, to hrát nebudu. No. Hmm. no. je to se to... Přitom, přitom nejde o tak velký rozdíl. Jakože když se vezmeš, jo, hmm. buď, máš, buď, držíš v ruce mobil, anebo držíš v ruce Steam Deck. No. jo. Nevím, no.